Ahoj, já jsem Karin. Dne 28. října slaví Češi svátek, který považují za jeden z nejvýznamnějších ve svém kalendáři, ten vzniku samostatného československého státu. K němu došlo právě 28. října roku 1918. V téhle lekci si řekneme, jak slaví Češi 28. říjen. Co myslíte? Kdy vznikla současná podoba české státní vlajky? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Výročí vzniku samostatného Československa si lidé připomínají účastí na zhromážděních a společenských akcích za účastí politických a společenských představitelů země. U pomníku drží čestnou stráž muži v dobových uniformách vojáků, kteří za vznik Československa bojovali. Patří k dobrým zvykům ozdobit na den výročí vzniku samostatného Československa okna svého bytu či domu státními vlajkami. Tvoří historická bílá a červená bikolóra, doplněná modrým klínem, aby byla odlišena od vlajky sousedního Polska. Prezident republiky pořádá v reprezentativních prostorách svého sídla Pražského hradu slavnostní večer, na kterém dekoruje vysokými státními vyznamenáními vynikající osobnosti společenského a veřejného života. Akci přenáší přímým přenosem televize a program je masově sledován. Vyhlášení Československa proběhlo hladce. 28. října se občané probudili a mezinárodní situace se jim zdále přiznívá. Odpoledne svůj stát vyhlásili a večer uléhali jako českoslovenští občané. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Co myslíte, kdy vznikla současná podoba české státní vlajky? Vznikla současně se vznikem samostatného Československa v roce 1918. Čechům se tato vlajka líbí a proto i po rozdělení Československa v roce 1993 zůstala státním symbolem České republiky. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Kdy vznikl stát, ve kterém žijete vy? Nechte nám vzkaz na checklas101.com Uvidíme se u další lekce.